Naleze? Jo, ale dělá to dnes. Ne jo. Vůbec neleze. Je línej? Jo. Teda. Řekni ty lenochu. Ty jásu. Děle. Řekni. Co to říkáš? Mám tě? Řekni mu to, mám tě plný zuby. No, já můžu ouzet. Řekni, chceš pěstí? A nedá pes. Nedá ti pěstí, jo? Ne. Tak pojď. Je houze. To nemůžu jít. Můžeš? A my poslyšíme. Jo. No já nechci. To se už. Nechceš? Ne. Ne. A koho miluješ? Bábu. Ale tady jsou bordel. Je bordel? Kde je bordel? Tady. Jo. A pošleš mi pusinku? Je, děkuju.